Jednotka přesunutých leteckých návočích je součástí 25. letky bojové podpory. Ta spadá organizačně ke 22. základně vrtulníkového letectva. Hlavní úkol jednotky, tak jak už z jejího názvu vyplývá, je blízká vzdušná podpora, kterou poskytují jednotce pozemních sil, které jsou přiděleny k plnění operačního úkolu. Příslušník té jednotky je předurčen k plnění úkolů s jednotkou pozemních sil, které je přidělen, a této jednotce poskytuje v podstatě dvě schopnosti, kterými ta samotná jednotka nedisponuje. Formaci budeme v plínu. První schopnost, kterou jednotka dává, je v podstatě poradní orgán na stupni prapor a brigáda, takže velitelům praporů a brigád. Poradní schopnost v té oblasti právě řízení, koordinace, vyžadování vzdušné podpory vzdušních prostředků. A druhá schopnost, kterou ji přináší, to už se bavíme o tom nízkém taktickém stupni na stupni rota, kdy je ten přesunutý letecký návočí přiřazen k té jednotce a bavíme se konkrétně o komunikaci s vzdušním prostředkem a ničení předem určených cílů v podstatě k tomu, aby se splnil operační úkol. Máme zde ještě jeden prvek, ve kterém se nachází primárně instruktoři této oblasti a ty mají mezinárodně schválen program výcviku, ta certifikace, kvalifikace toho přesunutého leteckého návočího a můžou tím pádem poskytovat výcvik i nováčků průřezem celé aliance. Letecká podpora by se dala vlastně shrnout tak, že je to komunikace mezi návočím a letadlem tak, aby pilot letadla se ujistil, že vidí stejný cíl jako návočí. Domluvili se na tom, jakou munici na ten cíl použijí a došlo vlastně k efektivní zničení toho cíle. Pokud se podíváme na alianční spolupráci, tak u jednotky se to prolíná asi ve třech oblastech. Jedna věc je mezinárodní cvičení, které jsou primárně určené pro letecký návočí. Druhá oblast je podpora pozemních sil, kde, když to řeknu jednoduše, s pozemákama jedeme na cvičení do zahraničí, kde se účastní ostatní státy aliance. A v neposlední řadě je to samozřejmě nasazení v zahraničních operacích, kde všude spolupracujeme s našima protěžkama, ať už jsou to přímo letecký návočí jiných států, dělostřelci, piloti. Práce v zahraniční operaci je vždycky práce v mezinárodním prostředí, kde se mluví pouze anglicky, jednáte s lidmi, kteří se s vaší odborností ne vždy setkávají a musíte jim častokrát vysvětlovat, jak správně a efektivně vás mají použít. Nejtěžší při výcviku bylo asi zařadit se do toho systému pro ty letecké návočí, protože naše práce není pouze o tom mluvit na letadlo, ale taky naučit se důkladně a důrazně plánovat, a radit lidem ve vývoji dalších činností. Je to komplexní práce, kde nelze jednoznačně říct, co je pro nás nejtěžší. My musíme být schopni být dobrý ve všem, protože nikdy nevíme, s jakou jednotkou budeme nasazeni a musíme být schopni efektivně doplnit jakoukoliv jednotku v České republice. Celkově ten výcvik v té proceduře toho navádění, tak to je poměrně náročné. Musíte se naučit předpisy, jak NATO, tak americké předpisy. Obojí je v angličtině. Ta procedura tak má určitý pořadí, musíte dodržovat určité kroky. Nejdříve jsem se musel naučit základy spojovací přípravy, naučit se ovládat vlastně nové typy rádií, se kterými jsem se do té doby úplně nesetkal. Pro mě bylo nejvíce náročné naučit se v tom tak nějak chodit a vlastně udržet si i ten nadhled, do jisté míry i práce pod nátlakem a bez stresu. Do výběrového řízení se může prakticky přihlásit každý, kdo si věří, že je na tom fyzicky a po stránce angličtiny dobře. Potom není problém se přihlásit na výběrové řízení, my si tady zjistíme, jak na tom jsou a vlastně potřebný certifikát, který musí mít pro získání certifikace a kvalifikace, si vlastně už doplní u nás. Na výběrové řízení samozřejmě zveme i lidi z aktivních záloh a po případě studenty vojenských středních škol, kde je předpoklad toho, že projdou odvodem a získají bezpečnostní prověrku na stupeň tajné. Hledáme lidi,
kteří jsou motivovaní, jsou schopní improvizovat, jsou schopní v krátkém čase prioritizovat. Podle toho je nastavený i výběrový řízení jako takové. Hog 1-1, in from the west, target. Hog 1-1, machine 6-2, clear out.